Aneta Chlebíková včera ovládla pětku v novém rekordu šampionátu a dneska také 1500, tak jak se hodnotí oba ty závody a obě ty zlata? No já myslím, že nemůžu být nespokojená jak ze včerejší pětku, tak dnešní 15. Ta dnešní 15. už byla taková více utrápenější, ale zvládla jsem to, pohlídala si ty pozice a jsem za to moc ráda. Včera to byl mimo jiné právě také rekord toho šampionátu, tak cílila jste třeba na něj nebo na nějaký konkrétní čas? S trenérem jsme mysleli jsme, že by mohl padnout ten rekord šampionátu, akorát v tom počasí a v tom silném protivětru jsem si tak až tak moc na to nevěřila, ale padlo to, bojovala jsem sama se sebou, se svojí hlavou, tak dopadlo to dobře. Jak složité vůbec bylo vypořádat se právě s tím počasím? Včera bylo úplně jiné než dnes. Ano, bylo. Včera se sice mírně ochladilo, ale zase jsme měli silný protiak vlastně na ty protilehlé rovince, takže to byl taky boj, ale jako jak říkám, popasovala jsem se s tím, zvládla jsem to a jsem za to moc vděčná a ráda. Jak teď budou vypadat vaše další atletické plány? Plánujeme teďka ještě něco přitrénovat, pojedeme za týden na Štrbské pleso, kde budu 2 týdny přibližně. A potom už se vlastně budeme chystat na mistrovství Evropy, které je ve švédském Gävle. Moc krát děkuju a gratulace. Taky děkuju.